V jaké České republice chcete žít? V zemi, která je pro nás všechny dobrým domovem? Která dá šanci nové generaci? Bude to moderní země vzdělání a vědy, kde díky inovacím budou mít lidé lépe placenou práci? Ve které žijí spokojení seniori? Je to na vás. Můžete se rozhodnout pro zemi, která každému umožní se o sebe zodpovědně postarat a zároveň se postará o ty, kteří se o sebe postarat nemohou. Pro zemi, která je solidární s nemocnými a nikoho nenechá samotného. Můžete hlasovat pro politiku, která respektuje rodiny, pro silné české podnikání a zdravou českou krajinu. Pro Česko, které brání své hodnoty, bezpečí a svobodu občanů. Pro takové Česko chci pracovat. Zodpovědně pro společný domov. Proto vás žádám o podporu. 20. a 21. října volte KDU-ČSL.